Výborně šapovali v pádu, ještě udržel Kotouč na českých hokejkách. Becher a Kulich teď kombinují v našem pravém útočném rohu. Hamara, trošku zvláštní přihrávka, ale prošla. Tady je Kulich, je ostřela, ještě tam vyražka, gól! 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 Je vyrovnáno! Minutu a 56 sekund před koncem. Česko srovnává skóre. Skvělá dorážka před brankou a máme tu novou situaci. Ondřej Becher a je jasné, co dneska musí do kalíšku v celém Česku. Jaký náboj se dnes bude na počest dvougolového střelce podávat. Ondřej Becher zvládl tu těžkou dorážku a druhou brankou v turnaji srovnává na 5-5. Ale skvělá rána znovu Jiřího Kulicha, který to trefil po té přihrádce, která šla vzduchem. Finové tam špatně reagovali, těsně kolem brány, nechali Ondřeje Bechera dorážet, ale on si ten prostor našel. Ještě není vyhráno, ale vyrovnáno ano. Kulich po vyhraném vazování. Gól! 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 Další puk je teď ve finské bráně a Česko otáčí skóre. To je neuvěřitelné. Šťastná rána od Modré. Kdo ji tečoval a jak vůbec prošla do brány. Ale to všechno až po oslavách. Tomáš Hamara. To byl, který po vyhraném buli Ondřeje Bechera vystřelil. Kulich má asistenci a prošlo to čistě. Tomáš Hamara je hrdinou tohoto okamžiku. A Česko otáčí na 6-5. Kuba Štancl stál ve výhledu brankáře a přes něj on vůbec nevěděl a Tomáš Hamara, který tam poslal okamžitě po té přihrávce ten puk, tak zaskočil celou finskou střídačku, včetně brankáře, protože všichni hledali, kde je Kotouč a on byl v bráně. Obrovské zklamání na té finské střídačce.